Nazdar! No čest, co jsi dělal, jsi taky spocený, hele. Víš, se nevím, ze mě teče, já jsem tam tak vyhrával turnaje, znáš to, co ty? Já ty se vyhrála. Ty jo, fakt, všechny? Ne, jakože dnešní turnaj. A... Ale kategorie? 17. Já tež, ale ty krázo, sakra. A dobré? No, jako v holkách jsem sice nebyl, ale jako byli tam pěkní kluci, to jo, no. Pěkní kluci? Mm, měla jsi pěkné holky? Holky nic moc, jako byla jsem tam nejhezčí, že jo? Takže, ale tak to máš podobně, ne? Jako... Jo, tak jako zahrál jsem si, to jo. No, je to jako to je čokoláda, že to jsem dostal. Jo, dostal jsem taky čokoláda. Tak jo. A ten pohár, ten už asi někde ztratil. Pohár, tak... Ty se ztratil na poličce už. Normálně děravý, takže prostě z něho ani nevypiješ to šampaňské. Vlastně, jo, no. Takže to tak jako už můžeš odhodit. Na co to je? Nevím. Dáme to tady Mackovi, ten vyhrál dneska nic, ani včera. Hej, tak hodně štěstí do příštího. Jo, tobě taky. Tak zase za rok. Čest. Čau.